Zdarec lidi, tak já vás po nějaké době vítám u dalšího videa a tentokrát to bude zahájení takového menšího seriálku na téma Famiclone her, což u nás je věc velmi známá a začalo to v podstatě takovýma, říká se tomu, žlutýma kazetkama z vietnamských a jiných tržnic. Jak uvidíte, ty kazetky nebyly jenom žluté a vesměs se jedná o nějaké šílené kompilace desítek, stovek a možná tisíců nebo milionů her na jedné kartridži. Což, jak si ukážeme, je samozřejmě naprostý nesmysl, ale ono se to tak prodávalo v takových šílených kompilacích, takže se na to postupně podíváme a začneme celkem zlehka. Jako první tady mám tuto cartridge, je to vlastně z konzole GameStar. A jak vidíte z názvu, mělo by se jednat o 31 her v jedné, ale už na potisku té kazetky s označením AP5331 je jasné, že těch her tady je všeho všudy 6. Jo, to znamená, bude tam nějaký Lunar Ball, Dr. Mario, Galaxian, Legend of Cage, 90 Tank a Tennis. Jo, na té kazetce jinak není nic zvláštního. To je taková šedá, klasická kazetka, nic moc. Tady je zajímavé, že zezadu je označení AL-27605-C, takže úplně jiná také upozornění. A je to vlastně opravdu ten nejklasičtější zástupce tady těch 60-pinových Famiclone her. Takže tolik k té kazetce a pojďme se teda podívat, jaké hry jsou reálně umístěné. Takže já si to přepnu, chvilinku vydržte. Tak. Takže po spuštění kazetky tady vidíme v obdélníčku 31 v 1. Dáváme start. A vidíme tady 16 her, ale už teď se opakují. Ano, je tady jakože 31. No, podíváme se teda hned ze startu. Ono to bude teda ještě, abych se k tomu vrátil, fungovat tak, že tady vidíte, že 90 tank 0-0. No, to znamená, to bude nějak od prvního levelu. A samozřejmě tam potom budou jiné možnosti, kdy budete mít nějaké další konzolky, co tam o tam, kde budete mít nějaké další levely nebo případné hacky přímo v té hře jako takové. Tak, já teda pustím hned ten tank a pojďme se na to. To se zmáčklo špatně, tady to není startem, starnou způsobem zase dál. Tady to bude spouštění klávesu A, ano, je to tak. A je to klasický tank 1990, takže ukážeme jednu bitvu a pak zkusím schválně jiný level, jestli to bude stejné nebo ne. A tady si můžu volit 50 levelů, zajímavé. Klasický tančík. A teda v té hře nejsem kdo ví jak dobrý, jo, takže asi dostanu na prdel, ale to nevadí. No, už je to tady. A tohle si myslím, že hrával úplně každý a kdo ne, tak to hraje dodnes. Což nic proti tomu, ta hra je svým způsobem, no tak je jednoduchá, tak je naprosto skvělá.
S pečetěn. No a je to tady. Game over. Nevadí. Takže já dám reset. A pojďme se podívat. To byl teda tank 0-0. Takže tady vidím třeba tank 0-3. Teda nějak liší, nebo je to pouze jiná kopie téhož, protože přiznám, že jsem čekal, že budu v jiné úrovni a ono to vypadá, že to je úplně stejné. Tak to jsem lehce zklamán teda. Asi jsem tady vietnamské obchodníky trošku přecenil. Takže se to hraje teda pořád stejně dobře jako před lety. Pořád to neumím hrát a zasekávám se tady. To je takový World of Tanks pro 8 bity tady toto. Ježiš, to nějaký rychlej. Tak pojď mi jde. A už mě mají, tady konec, já jsem se to zničil sám. Dobrý, tak pojďme si na další kousek. Ježiš, já jsem to... A, jo, už nám to naběhlo. Já to dělal trošku nesmysly, tak. Další hrou tady je tenis. A to by měl být takový klasický nintendiaský tenis. Výborně. Takhle se to hrát nemá. A já jsem překvapený, jak ta hra vypadá relativně dobře na to, že to je 8-bitový Famiclon. Ježíš, tak to... Ne! No, tak, takhle se to taky nehraje. Tak. Dvojitá chyba, možná trojitá, se přiznám, že tenisu vůbec nerozumím. Jo, dvojitá chyba, Ale baví mě se na to koukat, to je podstatné. Jej. Jako myslím si, že proti počítačem ovládanému proti hráči prostě nemám šanci. A možná kdybych to hrál proti živému hráči, tak snad no. Ale tak to bude čistá hra, no jasně. Dobrý, no tak nebudeme se trápit, jdeme dále. Tak, Lunar Bowl. To se myslím původně jmenuje Lunar Pool. A tohle to je jedna z těch her, která mě jakože docela baví, ale není úplně jednoduché. Tak, to tady napálím naplno. Což nebylo úplně chytré, no nevadí. No, tak to jsem udělal úplnou blbost. Takže dokonale ukážu, že to vlastně vůbec neumím hrát ty hry, ale to nevadí. No. Myslím, že tohle bude velice brzký konec. Mhm.
nebo taky ne, že jo? Aspoň jeden bod teda, ale je to ostuda. To je velká ostuda toto. Ajajaj. No. Já doufám, že jsem vás s tímto neodradil. Že ta hra je jinak jako fakt docela dobrá, jo, ale já ji prostě neumím hrát. No, ale já to opravdu neumím hrát. Nevadí. Takže tolik Lunar Pool a podíváme se dále. Tak, Legend of Cage. Taková zvláštní hra, kde tady bojete s nějakým samurajem, či co to je. Zřejmě tady máte zachránit nějakou svoji oblíbenkyni, ale už ležím na zemi, takže záchrana se nepovedla. Já tady totiž neumím pořádně bojovat, jo, proti těm zvonům. Postavička pořád skáče jak postižená. Já nevím proč, no. Ježiš, teď mi se střelili. Já vím, že jednou jsem se nějak dostal do druhého kola, ale přiznám se, že jako moc nechápu, o co tady v téhle hře jde. No. Tak to byl rychlej konec. Takže tolik teda Legend of Cage. Podíváme se, co tam máme dál. Doktor Mario. To je takový zvláštní druh Tetrisu. A tahle hra mě kdysi docela dost bavila, protože ona je taková jakože zajímavá. No, to jsem sice zkazil, ale vůbec nevadí. Ježiš, já jsem ale fakt blbej. To není možné toto. Já prostě ty staré hry neumím hrát. Nevadí. Tak, ono jde vlastně o to vždycky spojit čtyři stejné barvy k sobě. Tím vlastně likvidujete ty vyřičí, co to je, a vlastně postupujete dál. Musíte odmazat vlastně všechny ty dané barvy, oni vám potom zmizí, už se nebudou objevovat. Teď potřebujete žlutou. Tak. To nechám spadnout. Tak, teď už to se nemůžu, nemůžu to zkazit ještě, ha, já jsem ale blbec. No, děcka, tak teď vidíte, jak se to nemá hrát. Protože já to asi nedám, jak to tak pozoruju. Snad. Jo. Ale už jsem měl fakt strach. Já myslím, že tady jsem dohrál snad tady 5 levelů z celé té hry. Prostě kdo ví, jak úspěšný souboj zvěry to teda nebyl. Naštěstí nejsem.
jsem ten, kdo by měl léčit viry, to by to taky dopadlo. Tak pojď a zvolně. Tak to, je, to musím udělat jinak. Ale skutečně jako parádní hra, ona myslím nebyla ani na Famicomu jako takovému, ale myslím, že vyšla čistě pro Game Boy, pokud se nepletu. A už teda to byla pecička, protože tohle to byla jedna z těch her, kvůli které bych řekl, kupte si Game Boy. Ale nesmí to takhle kazit jako já, jo. No tak ty vole. Snad děláš srandu. No. Dobrý, no takhle se to prostě hrát nemá. No. Jo. A hoď sem, to je jedno. Takže tady potřebuji odpálit všecko. Mhm. Já se tam musím zvat. No, nic, pokračujem dál. Takže to by nedopadlo. Tady máme Galaxie, na cože vlastně, jak se tak dívám, tak je to poslední hra, která tady je. A Galaxie, jak jistě víte, je úplně obyčejná střílečka, kdy střílíte nějaký vesmírný hmyz, nebo co to je. Takový trošku Space Invaders proti hmyzu. A možná trošičku, tohle jsem měl možná dojít trošku jiný než tím Space Invaders, ale to je proto, že Space Invaders je takový férovější, tady je to takové docela nefér. Jo. Vím, že se tady nějak dalo trošku načítovat, nazývat, jak kdyby unesli a jste mnohem lepší. Pokud si to tam nepletu s Galagou. A teď vlastně ani nevím, no. O, a to je taková prostě klasická skórovačka na arkádové automaty. Takže tolik to je to. KZC, kde teda chlubí 31 hrama a v realitě je tam 6. Což ale není vůbec špatný výsledek, protože jak uvidíte u jiných kazetek, které mám ve sbírce, tak to může být ještě mnohem, mnohem horší. Takže to je pro toto video všechno. Já vám děkuji za shlédnutí a uvidíme se zase příště. Čau.